Tohle je ten střep. Jo, už jsem ti řekla, že jsem pravák, ale levou rukou nezvládnu vůbec nic. No. Já myslím, že to tím nechytíš. Že mám na pytle. Bych chtěl větší dírku udělat. Já to držím. Teď jsem to už držela, akorát se to smyklo. By mělo být nějaký plochy, podle mě takovým. Cítil jste něco, paciente? Jo. Ještě můžeme ještě udělat větší díru. Drž. Nepindej a drž. Si pak si to pinzetu vydezinfikoval. Vydezinfikovala, nejsou debil. Nejsou větší debil, než pitvat tě před kamerou. A já to jdu ještě předzdvihnout. Já bych tam dělal větší díru. Já bych se na větší díru vystrala. Pak tam dáme mašličku před. Já ti to ještě můžu zašít. Ty vole, tak to by bylo docela hardcore, jako. Jaké bychom tam dali vlasec, nebo něco? Vlasec! Máme dobrou tu parašutistickou nit. No. Ta by tam zarostla. Ona je splítaná. Smeká se to. No co jsi čekal? Říkám mi, tam je malá díra. Já bych to ještě nařízl trochu. Já bych ti nařízla možná hlavu. To zase takovou za chvilku vykrvácíš. Je venku. Hovno. Tak střepina, kterou jsem měl v noze 4 měsíce, je venku. Tímto se s váma rozloučím a jdu si v klidu umřít.